Tak dobré odpoledne, já vás všechny zdravím. A já mám dneska tu čest představit nám dnešního hosta, paní docentku Alenu Šolcovou. Já se omlouvám, já jsem si dneska na to přichystala i pár poznámek. Dobrý den. Nicméně teda paní docentka k nám přijela z Prahy a vystudovala matematiku na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy a Filozofickou fakultu taky, kde vystudovala filozofii. Nyní tedy působí na ČVUT, na Fakultě informačních technologií v Praze. A tam učí matematickou logiku a historii informatiky a matematiky, že? Ano, to je pravda, ano. A já vám řeknu teda takovou zajímavost o paní docence, která se mi šíleně líbí. Po paní docence je pojmenovaná planetka, která se jmenuje Alena Šolcová. A je to přišlo takové milé. Je to milé. A také teda získala cenu Josefa Hlávky, první místo za vědeckou literaturu, za knihu Kouzlo čísel. A já teda už předám slovo paní docence. Dobrý den. Já především děkuju za pozvání a doufám, že to, co vám tady budu dneska říkat, že bude pro vás zajímavé. Pozvu vás do období raného středověku a budeme pokračovat až k novověku, protože když slýchám takové zprávy o vývoji výpočetní techniky a matematických metod, tak jako bylo by dobře, abychom mluvili o současnosti. Že? Ale ta reflexe z té minulosti je podle mého soudu velice užitečná a důležitá. A některé metody a některé algoritmy se mohou v informatice v současné době uplatnit. Takže dovolte, abych tady začala a pokračovala. Já se musím tady, nevidím moc na ty slajdy, ale takhle to bude dobré. Ano, to, o čem bych chtěla mluvit, nejprve zmíníme tradici. Takovou tradici, která je spojena s tím, že právě jako části těla, jako ruka, to byly první počítače. Pak můžeme promluvit o Abaku, císaře, pardon, Gerberta z Aurillacu, který byl papežem na přelomu tisíciletí, totiž Silvestr II. Ukážeme si některé metody pro násobení například. Já mám velmi ráda žaluziovou metodu. Ta se uplatní, i když nemáte v kapse mobil, tak můžete rychle násobit. To je to krásné. Pak bych ráda řekla, že to, co dnes my používáme, totiž počítače, nejen k výpočtům, nejen k numerickým výpočtům, ale také k dalším úvahám v etice. A tak to už začalo velmi dávno, totiž v myšlenkách španělského myslitele Raimunda Lula. A ukážeme si jeho pokus o univerzální jazyk a univerzální stroj. Takové podobné ovšem pomůcky měly i jiné národy, takže si ukážeme, jak vypadaly tyto pomůcky. Pak bych ráda zmínila myšlenky arabského matematika, myslitele Tabita ibn Kvůry. Proč? Protože jeho myšlenky se dostaly do Evropy a dokonce tedy do Zaalpí a ovlivnili například v Praze mistra Johana Schindela, který velmi pravděpodobně se podílel na konstrukci pražského orloje nebo astronomického ciferníku pražského orloje. No, upoutal mě nákres Leonarda da Vinci, který by mohl být takovou přezvěstí mechanických počítačů, ale bohužel uvidíte, že zřejmě měl Vinci jiné cíle,
No a dostaneme se tedy do počátku 17. století, kdy rozhodně prvním mechanickým nástrojem k výpočtům byly Šikárdovy počítací hodiny. William Šikárd byl profesorem hebrejštiny a později astronomie na univerzitě v Tübingen. Spřátelil se s Johannem Keplerem, který pracoval na velice rozsáhlých rudolfinských tabulkách, na kterých pracoval téměř čtvrt století. A William Šikárd mu vyrobil nebo navrhl vlastně mechanický kalkulátor, říkal tomu počítací hodiny, a to je tedy první takový mechanický počítač a řekneme si, jaký měl osud. No a poslední je takový praktický nástroj Nepérovy hůlky, který sloužil těm, kteří neměli ten Šikárdův počítač. Pak bychom mohli pokračovat do další budoucnosti ve vývoji výpočetní techniky. Byl to, říká se, že dalším v pořadí byl Blaise Pascal, který navrhl přístroj, který se nazývá Pascalína. A dalším po něm následoval Gottfried Wilhelm Leibniz, který vytvořil takzvanou živou počítací stolici. A to už by byl další vývoj a potřebovala bych na to další čas. Takže pustme se do těch nejstarších období. V raném středověku ovlivňovala tyto oblasti především astronomie a ta se tedy rozvíjela nejen v antickém prostředí, ale také tedy v arabských zemích. A v Evropě se hodně používala učebnice nebo text Boecia, který se tedy nazývá aritmetika běžně a byl používán od 11. či 12. století. Další máme takovou knihu, kde se mluví o abaku, jako, ale tehdy to neznamenalo ten přístroj k počítání, ale tu metodu. Tak to byl Leonardo Pisánský, jinak zvaný Fibonacci, a tedy to je začátek 13. století. No a pak máme toho Raymonda Lulla, o kterém se chci zmínit víc. A nesmím zapomenout na to, že na středověkých univerzitách byla všeobecně rozšířena Sakrobosková práce, která se jmenovala Algorismus vulgaris, což znamená, ne, že by to byl vulgární algoritmus, jak my to dneska chápeme, ale obecný, nejjednodušší. Jo? Tak, asi tak v tom smyslu. A algoritmus, to znamená jako metodu, jak počítat v tomto smyslu. Ve středověku měli naši předkové jiné představy o svém okolí. A dopouštíme se často omylu, který spočívá v tom, že ve středověku lidé věřili v to, že země je plochá. S výjimkou těch severních národů, Norů například. A nevěřili, že hvězdy jsou pouhé body na obloze. Takže to je, hvězdy považovali za větší než zemi. Byl to třeba encyklopedista Isidor Sevilly v 6. století, který věděl, že slunce je větší než země a měsíc, že je menší než země. Arabský myslitel ve 12. století Maimonides, ten si dovolil odhad. Odhad spočíval v tom, že říkal, každá hvězda je nejméně 9krát větší než země. No, z čeho vycházel? Samozřejmě z jistého pozorování. A to pozorování schrnovali tedy v tabulky.
tabelování různých pozorování, různých údajů. To je velice důležitá vědecká metoda a nesmíme to podceňovat. Z těch tabulek, potom ta analýza tabulek, to je další jako krok k poznání a tedy je to také umění jisté. No, další byl tedy ještě známý ve filozofii Roger Bacon ve 13. století, který měl tu představu, že víme, hvězda je nejmenší, že nejmenší hvězda je větší než Země. Takže tyhle představy středověké tedy můžeme nabídnout k vaší představě. No a na tom obrázku máme takovou ukázku modelu Země aristotelského. Kdybych to měla podrobně zkoumat, tak co je tam asi důležité, kde se pohybuje Slunce. Já nevím, jestli mě to bude tady svítit dobře. Takhle tadyhle máme Lasley, tak Slunce se pohybuje tady, země je tady ve středu vesmíru, no a můžeme zkoumat tuhle soustavu dál. Tak co je ovšem důležité, že kolem ta představa tady, to je sféra pevných hvězd, že totiž ten svět jejich byl uzavřený, ne nekonečný, ne neomezený. On byl uzavřený. Oni se mohli bát, nemuseli se tolik bát, protože prostě oni žili v tom uzavřeném vesmíru. Tak pojďme dál. Co k tomu používali, k tomu pozorování oblohy? No, používali nejrůznějších přístrojů. Jeden z těch přístrojů se jmenuje například trikvetrum. To je přístroj, který se stává se tří tyčí pohyblivých sepnutých šrouby a nejméně na jedné té tyči je nějaká míra, která slouží k měření vzdálenosti nebo úhlu. A to trikvetrum bylo velice široce používáno. A druhý, tedy takový složitější přístroj, je astroláb, který bych vám ráda přiblížila. Je založen na tom, jak si představoval astronom Hipparchos mapu asi tak v době 150 před naším letopočtem. Má části, vidíte, že je tady ta deska, tady základní deska, mater, pak jsou takzvané klimáty, totiž pro různé zeměpisné šířky je potřeba tyto desky vyměňovat. Pak tady máme tedy kobylku, která slouží k připevnění takzvané alidády, což je otočné zaměřovací pravítko, mohu říct. Já jsem vám tady připravila na ukázku předmět, o kterém mluvím, je tedy není zkonstruován na zeměpisnou šířku Brna. Za to se omlouvám. Je asi na 40 stupňů. A má tedy, tady jsme mluvili o jedné straně, tak si ji prohlédněte. Je tam ta jedna deska výměná, připevněná, je tam alidáda, je tam mnoho stupnic a mnoho křivek. A zkuste tedy porozumět tomu, že to otočné pravítko při pozorování, to se asi vzalo tímto způsobem a zaměřil se objekt na obloze. A když se posunul, tak se ta alidáda posunula také a změřil se ten úhel a zapsal se do tabulek. Takže jaksi. No, pak se teda přecházelo k dalším složitějším záznamům, které třeba, o kterých mluvíme jako o goniometrických funkcích, tak to já nebudu tady rozebírat, jenom na druhé straně si můžete všimnout, že je tam, že vlastně tam v tom obdélníku je funkce tangens, ale jinak je tam také kalendář a samozřejmě ten přístroj si musíme jak si připravit na to pozorování a proto tady kolem najdete i na obou
obou stranách najdete, v kterém jsme měsíci, který je to den, která hodina. Takže já ho pošlu odvážně kolovat a doufám, že se mi vrátí v pořádku. Je to kopie arabského astrolábu. Tak my máme v Čechách takových přístrojů celkem velmi málo a jsou obvykle v muzeích za vitrínou a možná si je nemůžete prohlídnout. A jeden z nich je zcela dostupný a o něm vám řeknu za chvíli potom. Takže jdeme dál. Tady jsme byli, takže to musíme otočit, se omlouvám. Tak, ta představa kosmu ve středověku, já už jsem naznačovala, že jejich svět nekončil v trojdimenzionálním světě. Člověk sídlil na zemi ve středu konečného a kulovitého univerza. A tak středověcí lidé pozorovali hvězdy a planety, věděli, že jsou velmi daleko, ale ta vzdálenost nebyla tak veliká, že by měli tu představu nebo tu touhu uvažovat o nekonečnu. Nebylo to neznámé nekonečno, byl to konečný aristotelský svět. K čemu používali naši předkové tento přístroj, který jsem teď poslala kolovat, astroláb? No, já jsem říkala, že se na tom dali měřit úhly. Že jo? Je to vlastně jako tím, že když se to těleso na obloze posune o několik stupňů, tak my si zaměříme tu změnu a přičteme ji, čili můžeme sčítat na tom přístroji například. Jo? Takže už je to počítač. Jo? No a co oni tedy pozorovali? Zkoumali čas a východ západu a slunce, vypočítávali délku dne a délku noci. Dokázali určit čas ve dne, ale i v noci. Zaměřovali nebeské objekty na obloze, to už jsem říkala. No, bylo to velmi užitečné pro tvorbu horoskopů, takže určit nějaké aspekty horoskopu bylo užitečné. Předpovídat ty změny poloh hvězd a planet a dalších objektů, například předpovídat, kdy se nám vrátí nějaká periodická kometa, tak to byla součást tohoto plánu. A vypočítat například to, jaká část oblohy je viditelná v libovolném čase. Takže to dnes můžeme pozorovat. Já jsem třeba, když jsem přijížděla do Brna, tak jsem pozorovala měsíc, jak couvá, bylo skoro poledne. Takže jsem vlastně z toho pozorování, když máme tu zkušenost, jsem si mohla uvědomit, v jakém jsme ročním období, jako kolik je hodin a tak dále, kdybych jaksi to zkoumala víc, takže to jsem měla velikou radost. Že... No, ty záznamy ve světě antiky, ty záznamy o pozorování se nejčastěji prováděly v alfabetě. Nevím, jestli si uvědomujete, že jako ten zápis čísel pomocí desítkové soustavy je strašně prýmá proti tomu, jaké měly potíže naši předkové v minulosti. Představte si alfabetu, kde prostě číslo 88 třeba se zapíše dvěma různými písmeny řecké abecedy. Ne stejnými, ale různými. Tak jak se s tím má potom dál pracovat? To není jednoduché. Takže naši předkové přijali kolem roku 1000 číslice, kterým bychom mohli říkat indicko-arabské. A jako to by bylo lepší, než kdybychom jim říkali arabské číslice, protože ve skutečnosti jsou vzdálenější. No a vidíte ty složitější, že ta cesta nebyla přímočará.
Jo, chci jenom naznačit. Ta cesta byla jak mnohem složitější, než my si představujeme, tak třeba to číslo 2, to není, že bych to já zrcadlově obrátila, ale vidíte, v celém tom sloupci ta dvojka je jako by obrácená vzhůru nohama. Teď kdo chce přečíst trojku ve třetím řádku, tak bude umělec. Já, ale i v dalších řádcích, že jo, tak když se podíváme, nebo pětka vypadá jako čtyřka, jo, takže taky bych s tím asi nebyla spokojená. Takhle se vyvíjeli kolem toho roku 1000 a dále postupně se vyvíjely indicko-arabské číslice až k tomu, co používáme dnes. Tak přejdeme dál. Já, kdo se bude chtít na něco zeptat, tak ať se zeptá raději hned, anebo během po přednášce. Tak tohleto, co jsem ukazovala, ten vývoj začal kolem roku 1000 a teď ve 13. století začaly vznikat takové takzvané školy abaku. Abakus, my ho dneska chápeme jako počítadlo, ale tehdy šlo o metodu, jak používat prakticky aritmetické operace. To znamená sčítat, násobit a přirozeně odčítat a dělit. Ten vývoj přichází z Itálie, tam se jako získávaly znalosti z praktické matematiky, protože tam kvetl obchod a společně s obchodem vznikaly školy toho praktického počítání a byly tam tedy mistři abaku, učebnicím se říkalo Tratáty d'Abaco. Nejstarší text je z konce 13. století 1290 a ten tedy má trošku jiný název, ale víme, že to je nejstarší. Také tedy s tím souviselo to, že to, co se učíme v první třídě, jo, když máme 6 a kolik je 8, třeba to ta neznámá tam, a kolik je, jo, a 2 je 8, tak ta neznámá, ta dostala jméno. V té době se jí říkalo kóza, věc, nebo kvantita. A je to spojováno s mistrem Peretolou. A pak se ty školy soustředily kolem Florencie ve 14. století. To bylo takové centrum, kde se ta pravidla věcí, to znamená řešení rovnic a počítání, kde se hodně rozvíjela. Takže tradice ve Florencii, tak nejen jak si Florencie je spojována s uměním, ale i tady s rozvojem takovýchhle metod. Já se vrátím ale ještě trošku zpět, protože si myslím, že se na to zapomíná a že je potřeba, abychom si to uvědomovali. Totiž nejstarší pomůckou, která nám pomáhá počítat, tak to je prostě, to jsou části těla. No? A jako taková nejpříjemnější část těla je ruka. Když potkáte malé dítě, asi tak kolem 3-4 let, když se ho zeptáte, kolik ti je, tak ono to ukazuje 4, že jo? A vidí ty 4. Tak to je jednoduchá záležitost, ale ta tradice je tady v tom. Vidíte, že tady já mám ze 7. nebo ze začátku 8. století tady takovou zprávu, že BD honorabilis, Béda ctihodný, který se zabýval výpočtem křesťanského kalendáře, určením nepravidelných svátků, totiž Velikonoc především, tak ten
jako popisuje metody, jakým způsobem ty výpočty konat. A ukazuje tam tady ty ukázky, jak na ruce ukazovat, kolik je, jak se počítá na ruce a tedy s celým tělem. Vidíte v té horní části tabulky, já jsem tam jenom vytáhla číslo 4, že se jako tehdy používali číslo 4 takováhle zpráva. Oni neměli notebooky, neměli nějaké jiné další pomůcky, tak si to ukazovali na těle a tak můžeme pak na této tabulce zkoumat, jak se vyjádřil třeba, jak se vyjádřilo 10 tisíc a tak dále, nebo jak se sčítali, nebo jak se lišilo 4 a 40 v té tabulce se dá přečíst. Já vím, že tady je dost potemnělo a že to dost nejde dobře přečíst možná, tak se omlouvám za to, víc jsem to nemohla prosvětlit, ale jako kdybyste se to naučili a domlouvali jste se s nějakými jako cizozemci, tak třeba byste je mohli naučit počítat jako tímto způsobem. Já ale jsem ještě ocenila další zprávu, ten první kalkulátor a mnemonická pomůcka, tedy byla opravdu ruka, ale také jim stačilo jako k řadě výpočtů, jako ty klouby na ruce. Takže tady vidíte, tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď tady jde, počkejte, já se musím podívat na to blíž, abych to viděla. Ano, tak tady máme 7 a tadyhle jsem upozornila na to, že je tady 10 už, že jo. Takže je zajímavé, že to očíslování tam jde takhle kruhem na té ruce a naučili se to asi rychle a používali tedy ruku. Tak to víte, to je taková legrace jako dneska, že jo. Ale oni to potřebovali, pro ně to bylo užitečné. Tak já jsem se chtěla zmínit o Gerbertovi z Aurillacu. Kdo to byl, protože jako snadno se mi říká papež Silvestr II. Zemřel v roce 1003. Že? Ale co to bylo za člověka? On jako šel studovat do Kordoby, do hispánský poloostrov, studoval v Sevillě a pak se vrátil do střední Evropy a vedl katedrálu v Remeši. To je na hranici s Francií, že? Německá Francie. A co vlastně studoval? Studoval Ptolemájovo dílo. Nevím, jestli prostě ty teorie aristotelské se potom projevovaly v Ptolemájově Almagestu a této teorii věřili lidé až do Koperníka. Tak potom studoval takové astrologické spisy o předvídání, takže to je možná zajímavé také a užitečné. A on k tomu sestrojoval pomůcky. Sestrojoval globy, astroláby, počítadla a takzvané pozorovací trubice. Oni tehdy neměli ještě dalekohledy, takže to byl předchůdce. Říká se, že vynalezl i kyvadlové hodiny. No a byl to právě on, kdo přišel na to, že ty indicko-arabské číslice jsou užitečné. Takže za to děkujeme tady tomu papeži Silvestru II. Já vám ukážu trošku, jak vypadal ten Gerbertův abakus. Gerbert z Aurillacu rovná se Silvestr druhý, ano. Takže tady máme ukázku abaku z té doby. Tak je to tady jsou tady řády jednotek, jednotky, desítky, stovky, tisíce, desetitisíce, statisíce. A to je zajímavé, ty jsou označeny římskými neboli latinskými číslicemi. Ale dál potom používal indicko-arabské.
měl je, jako byla to plochá rovná deska, tam byly tedy ty nakreslené sloupce pro ty jednotlivé řády. No a z lesních rohů měl takové žetonky, které byly popsané číslicemi, a ty umisťoval na desku. Nepotřeboval číslo, které dneska jako hraje jistou roli, nepotřeboval nulu. Tak to, já znám tu píseň Jaroslava Hudky, jak je nula velmi důležitá v životě, takže hlásím, že tady nebyla zapotřebí. Dlouho nebyla zapotřebí potom. No a on tedy dokázal dát dohromady společně se svými žáky přehled pravidel, jak počítat, sčítat, násobit a dělit tou novou metodou s těmi indicko-arabskými číslicemi. Dílo, které se pak opisovalo, se jmenuje Liber Abbácí a patrně tedy to nepsal sám papež, ale jeho žák Bernelino, a neví se to. A když potom Fibonacci na začátku 13. století napsal knihu o Abaku, tak ten název je stejný, tak se inspiroval zřejmě. Jo? Je to rozdíl 200 let. No tak, abyste viděli, jak asi popisují v roce 1030 Gerbertův Abakus. Tam mám francouzský komentář, tak jako spíš se podíváme, tady se podíváme, jak zapsal, třeba tohle asi bude číslo 13. Jo? Tak tady bych vám mohla dát luštit ta čísla. Vidíte, že pro nás je to ještě tajemství, jak rozluštit ta čísla s těmi žetonky. Jo? Takže, ale jeví se to jako praktická metoda a sčítal potom ve sloupcích, takže to je jeho dobrý nápad. Vymyslel dokonce i algoritmus pro dělení, tak já jenom tady už mám zapsány do těch řádů ta čísla a mohli bychom si to představovat, jakým způsobem dělil postupně v jednotlivých řádech a zapisoval výsledky. A tak. Takže to byla taková první pomůcka, kromě té ruky, takovéhle abaky kolem roku 1000. A později tedy také. No, říkala jsem, že promluvím o metodě, která se používala pro násobení. Kdo to přijme, tak je to prima, nemusí mít žádnou kalkulačku. Já tomu říkám žaluziová metoda, protože je to jako, když se odhrne, uvidíte, tak se odhrne závěs a objeví se ten výsledek. Ale jinak se tomu říkalo, protože se to pěstovalo v Benátkách a přišlo teda, ten nápad přišel z Indie, tak se tomu říkalo tedy také benátské čtvrtky. Nebo indická síť. A samozřejmě, tedy, jak říkám, sloužilo to k násobení přirozených čísel, ale mohly také násobit i desetinné zlomky. Víme o druhé polovině, že z druhé poloviny 13. století, to znamená 1200 a něco, jistý Al-Marakuši takovouhle metodu používal, čili přišla tedy asi z té Indie a přes arabský svět. Používal ji také Leonardo Spizi, Fibonacci v té své knize Liber Abbácí, a to tedy ta vyšla dvakrát, to je zajímavé, jako protože jsou to dva různé texty. A také přítel Leonarda da Vinci, Luca Pacioli, ve svém přehledu o aritmetice, Summa de Aritmetica, na konci 15. století tu metodu popisuje. No, já vám ji ukážu, nebojte se jí, je to prostě krásný. Tak my si máme čtverečkovaný papír, jo, a umíme malou násobilku, to jsou předpoklady. Když ji umíme, tak si napíšeme, například tady máme 7x3 je 21 a do tohohle toho čtverce napíšeme nad diagonálu desítku a pod diagonálu jednotku.
čili 21. Jo? Pak vyplníme postupně 3x, 4 je 12, že jo? Tak zase stejným způsobem, nebo 3x 2 je 6. Tu nulu tam doplňujeme jako pro nás v 21. století, jinak oni ji neměli zatím, ještě ji nepoužívali. A teď, když si vyplníme tuhle tabulku, měli jsme za úkol znásobit totiž 247x, myslím 38, já tam nevidím úplně dobře. Ano, takže 247x 38. No tak co uděláme potom? Vyplníme si tabulku s tím, že známe malou násobilku a pak sčítáme diagonálně. Sčítáme tady tímto způsobem. A napíšeme se výsledek a máme to. Násobení je ukončeno. Nemáme s tím vůbec žádnou, je to řemeslná práce, jen je třeba umět vyplnit ty čtverce a pak tedy diagonálně sčítat bychom měli ještě umět, že jo? Ale je to snadné tedy. Takže a to používali, řekněme tedy ve 13., 14. století v Evropě zcela běžně. A můžeme to používat i my dnes, jako když máme jako na to chuť vyzkoušet si to. A právě teda ještě poznamenám, že mě jako to diagonální sčítání právě připomíná, jako že se odhrnuje ta záclona, ta žaluzie, jako, že nakonec objevíme výsledek. Jo. Ten nápad se objevuje, jak jsem říkala, taky tedy v práci Luky Pacioli, v tom přehledu o aritmetice, geometrii, poměrech a já už to neumím říct jinak než proporcionalitě. Také se to objevuje zajímavé, to se málo kdy zapomíná, že někteří umělci v renesanci byli velmi dobří matematici a geometři. Tak Piero della Francesca, já tady nemám teď výstavu k dispozici jeho děl a nebudu mluvit o tom, že také jako se zabýval geometrickým zobrazením prostoru v rovině, to znamená perspektivou. Ale on tedy také je autorem díla Trattato d'Abaco, totiž pojednání o abaku, to znamená o tom abaku, který tedy začal v myšlenkách papeže Silvestra II. A pokračovalo to. A on to tedy v tom 15. století dál rozvíjel, protože to byla užitečná metoda. Takže zároveň tedy také používal žaluziovou metodu. Tak a já teď přejdu tady, to by bylo, tady jsme si řekli, jak asi počítali. Jo? Ale ty výpočetní pomůcky mohly sloužit k něčemu ještě dalšímu. Když tedy budete studovat dílo Raimunda Lulla, tak hispánského myslitele, tak najdete, tak se sejdete, setkáte s dílem, které se jmenuje Velké umění, ve kterém se snaží hledá univerzální jazyk. Raimundus Lullus žil ve 13. a na začátku 14. století a ten rok 1316, ten my si můžeme dobře pamatovat, protože to je rok narození císaře Karla IV. Že? Tak já si nemyslím, že si máme moc pamatovat letopočty, ale abychom měli takovou představu o časových souvislostech. No a on, představte si, se rozhodl, že bude hledat všechny možné myšlenkové kombinace vytvořené z některých vazeb nebo slov, a že je to možné řešit mechanicky. A přišel na ty soustředné
otáčecí desky, které, když třeba dneska si chcete opakovat, já nevím, pravidelná slovesa, nepravidelná slovesa z angličtiny, tak dojdete do knihkupectví a tam najdete takové ty otočné, několik kruhů otočných a můžete si v tom hledat a tak dále, pomáhá to. Tak to je nápad, prosím, Raimunda Lulla z konce 13. století. No a vidíte tady ten jeho jako první nákres, který tady především jsou tady nějaká písmena, třeba bonitas, jo, b, gloria, sláva, jo, a tak dále, veritas, i pravda, a tak dále. A teď, co s tím dál dělal? Tak v tom prvním obrazci přiřadil 9 písmenům božské atributy, našel 36 spojovacích čar s různými dalšími atributy a vytvářel takové vazby jako bonitas magna. Můžeme doplnit est. Dobrota je veliká, nebo dobrota je obrovská, dobro je veliké, nebo magnitudo gloriosa, velikost je slavená. Naopak, ale může se to taky obrátit, že jo? Tak velikost je dobrá. Našel totiž 72 variací bez opakování. Prostě je to počátek oboru, kterému v matematice dneska říkáme kombinatorika. To si jako zase málo kdo uvědomuje, že tady jsou ty souvislosti. No a můžeme tady to zkoumat dál. Já se tady podívám dál. Ještě. Nevím, proč to takhle. Takže vlastně v roce 1275 objevil logický přístroj, který mu pomáhal rozhodnout, zda je výrok pravdivý nebo nepravdivý. A těch 9 slov vybral jako podle svých zájmů samozřejmě. On chtěl konstruovat důkaz existence Boží. A proto tedy vybral veritas, pravda, gloria, bonitas, magnitudo, durans, potens, sapientia, volens. Takže jak si ta druhá tabulka, to byl obrazec, který už měl jako pomáhat k zapamatování těch stálých stavů. Takže v té knize jako můžeme pokračovat. Já to tady pořád obracím. Takže, no a protože to potřeboval nějak zaznamenat, tak si vytvořil tabulku. Vidíte tu tabulku tady a že jsou tam vždycky 2 písmena. Jo. Tak to je taková cesta. Včera jeden pan kolega můj měl přednášku od aritmetiky k algebře. Totiž od těch konkrétních výpočtů k nějakým k symbolickým výpočtům. A tady vidíte, co vlastně dělal ten Raimundus Lullus. On našel symboly pro ta slova, většinou jsou to první písmena, ale nejsou. V případě veritas je to i, že jo, tak zvolil symboly a potom pracoval s těmi symboly a vytvořil z nich tabulku. Ta tabulka by měla být, já nevím, jestli čtvrcová nebo obdélníková, to si rozmyslete, ale rozhodně tady to, co máme, ten tak jako trojuhelník, tak to je polovina toho vyjádření, protože můžou nastat ještě symetrické vazby. Jo? Takže tímhle se zabýval, no, a putoval po jižní Evropě a vysvětloval tuhle svoji metodu. Tak získal v téhle té své tabulce získal 36 dvojic písmen, jo, můžete si to přepočítat, v 36 takzvaných komorách. A my dneska říkáme kombinace. No,
jako počet kombinací. A on říkal, je 72 možností a my budeme vyprázdňovat ty komory. Tak třeba bonitas magnitudo, dobrota je veliká a tak dále. A dostaneme 12 takových výpovědí. Třeba o schodě jsem tady se ještě nezmínila. Schoda je dobrá, dobro je schodné a tak dále. Takže to je vlastně jako jenom druhá stránka toho jeho velkého díla. Nazval to Ars Magna a pokračuje takto dál. Tak snažil se zmechanizovat myšlení a to je tady jako takový opravdu převratný nápad. Může být myšlení mechanické? Je to otázka dneska o tom, zdali roboti mohou myslet. Mohla bych o tom jako vyprávět dál, jak se na to díváme jako v 21. století. Že? Ale on to začal, tyhle úvahy. No a vidíte, že si jako na dalších stránkách tu situaci rozebíral postupně a psal symbolicky, psal velmi stručně. Jo? Takže to je taky zajímavé a užitečné. No a nakonec si ještě udělal takových, rozdělil si ten výzkum, udělal analýzu těch svých vztahů a měl tady 6 celků. Jednak to byly absolutní principy, pak to byly relativní principy, jaké mohou být otázky, které ty subjekty zkoumá, a co jsou to ctnosti, a co jsou to neřesti. Tak a tady už v těchto zápisech jsou čtveřice. A mezi tím, vždycky mezi těmi známými písmeny už je písmeno T, to je oddělovač těch principů, takže dostal potom 9×3 prvků, tak dostal jich 84 a vytáhl z nich 20 prvků. Takže když on napsal třeba, abychom rozuměli té tabulce, když napsal B, C, T, C, tadyhle na konci, tak to čteme. Je-li dobro velké, když obsahuje shodné věci. Takhle si to představoval, že to budeme číst a luštit tu tabulku těch symbolů. Tak to je tedy pokus z konce 13. století, ale on měl následníky a to je důležité. Inspiroval totiž Mikuláše Kusánského v 15. století, inspiroval Giordana Bruna, ten použil ty rotující kruhy jako nástroje umělé paměti, měl to jako mnemotechnické pomůcky pro jeho diskuse, protože on byl velmi ostrý v diskusích a oponoval, kde komu, tak ukazoval také tedy ty v těch soustředných kruzích, jako ukazoval ty možnosti a to, co je tedy také nemožné. Vyvracel tedy hlavně tvrzení svých protivníků. No a pak tedy to byl jezuita Athanasius Kircher, takový polyhistor, o kterém bych tedy se ráda zmínila víc, ale nemáme na to asi čas, a Gottfried Wilhelm Leibniz. Gottfried Wilhelm Leibniz se snažil vytvořit univerzální jazyk a vlastně ovlivněn Raimundem Lullem a jeho následovníky, tak v 17. století se pokoušel vytvořit univerzální jazyk. Víte, z čeho se stával ten Leibnizův univerzální jazyk? Tam už to bylo jako takové jednodušší. Ten univerzální jazyk měl jenom nuly a jedničky. On zjistil, že nepotřebuje dekadickou soustavu, že se dá počítat a vyjadřovat vše s nulami a jedničkami. Takže a vytvořil potom tedy také počítač a samozřejmě další věci. Tak jenomže já tady oslavuju Raimonda Lulla a když pak se začtete do dalších pramenů, tak zjistíte, že ten nápad Raimonda Lulla nebyl zřejmě první, že takové nápady měli i jeho předchůdci. Mluví se tedy o
přístroji, který užívali arabští astrologové nebo astronomové ke generování myšlenek mechanickými prostředky. Ten přístroj se označuje jako Zaira. Já jsem tady pro jistotu, kdybyste si to chtěli najít na webu, tak vidíte, že to slovo se přepisuje nejrůznějším způsobem, takže to nebudu číst, protože ani nevím, jak by to znělo v těch různých přepisech, takže já tomu říkám Zaira. A ten název je odvozen z perštiny, zřejmě tedy Zajša je horoskop nebo tabulky astronomické a Daira je kružnice. A je to arabský astronom Ibn Khaldun, který jej popisuje jako vědecké odvětví vědecké magie písmen, totiž symbolů, což jako pro nás je algebra, že jo, používané některými představiteli tohoto oboru. Takže věděli o tom a možná je možné, že ten Raimundus Lullus se inspiroval tady tímto přístrojem. Ibn Khaldun, ten je známý všeobecně tím, že je asi první člověk, který dokázal vysvětlit, co to znamená algoritmus. Prosím, slyšela jsem někde, že slovo algoritmus pochází od slova rytmus. Tak to zapomeňte. takže algoritmus, tady ten náš jasný popis, který má jako vážnost v prostředí informatiků, tak ten se začal tedy používat v tom období, kdy se popisovaly metody pozorování a vidíte v astronomii. Tak ten Khaldun říká, vyber hvězdu, první krok. Druhý krok říká, pozoruj ji od jejího východu. Jo? Pak ji označ, nezapomeň ji označit a zaznamenej její pohyby na obloze. Práce Ibn Khalduna je možné najít v Národní knihovně Madridu, takže můžeme i pokračovat. A tedy je to tisíce operačních instrukcí ve stovkách řádek. A protože jsme ve středověku, nebo tedy na konci středověku sice, ale to tak oni měli tehdy jednu důležitou metodu, kterou my dneska tolik nepoužíváme. Oni psali většinou ve verších. Takže to je ve verších a jsou popsány jako desítky řádek, popisuje nejrůznější algoritmy. Vidíte, kdybychom tady to měli lépe prosvětlené, tak byste se podívali tady třeba tady, například má ten přístroj, který tady někde koluje, astroláb, hodiny, tak dají se tam najít hodiny a různé měřicí přístroje. A pánové tedy zaznamenávali a tabelovali svá pozorování a napsali si postup, který byl konečný tedy v tomto případě. Tak je to tedy jako ta zpráva, kterou mám, je ze 14. století. On říká, že je to algoritmus, je technika nalézání odpovědí z otázek pomocí souvislostí mezi symboly výrazů užitých v otázce. A tyto souvislosti mohou sloužit pro poznání budoucích událostí. To je tedy, musím říct, vlastnost matematiků a astronomů, to uvidíte za chvilku, zejména v té době, ale i dnes, protože matematické metody porozumění funkčním závislostem například může pomoci k předpovídání nějakých dějů, například v počasí. V tom jsme ještě hodně, máme rezervy, tak tam je potřeba hledat další metody, další užitečné metody, které by nám pomáhaly k tomu objevování. Takže užitečnost matematických metod je tady jasná. A
a to nejen tady v této oblasti. On mluví ono je to takový vždycky skrytý v tom těch textech, že jo, ale navrhuje tedy, že spíš než z nějakého nadpřirozeného tvrzení, že stačí najít soulad ve slovech mezi otázkou a odpovědí, že je lepší pracovat s pomocí techniky rozbíjení, lámání dolů, když to chceme anglicky, tedy breaking down, já nevím, jak to vyjádřit ještě lépe česky, ale když bych to chtěla vyjádřit, tak jde o algebraické metody. Když máte zadanou slovní úlohu, je potřeba porozumět zadání. Když porozumím zadání, snažím se symbolicky vyjádřit vztahy mezi těmi jevy, které se tam zkoumají. Vyjádřím tedy ten vztah třeba rovnicí nebo funkcí, nebo podle toho, jak to je zadání, a pak se pokusím odpovědět. A odpovím zase v přirozeném jazyce. Že jo? Takže tohle to je prostě věc algebry a zkoumání. A tak on tedy otevřel tady tu metodu, kterou jako my dneska přijímáme jako samozřejmou, bych řekla. No, mohli bychom mluvit ještě o jiných přístrojích. Je tady například přístroj, kterému bych asi já říkala v češtině dvojice nebo dvojka. Je to přístroj, který popisuje arabský astronom a matematik Al-Marjani a ten rukopis je uložen v Rabatu. Tak je ze 14. století a dokonce možná, že už ho používali jako předcházející civilizace, dokonce se tady mluví o biblickém Enochovi. Podívejte se, jak ten přístroj tady vypadal. Jo, tady máme otáčení, jsou tady dva kruhy a otáčení kruhu způsobuje, že bod na obvodu menšího kruhu, já nevím, tady to asi zachytím, osciluje lineárně podél průměru většího kruhu. Konstrukce dvou kruhů, no, takže to jim velice pomáhalo k určování nějakých užitečných hodnot. Jak to vypadalo, tak já jsem našla tady z toho rukopisu, tak asi snad teda je to představitelné. No, ale my jsme tady mluvili o dalších výpočetních prostředcích, tak já ještě poznamenám něco o abaku po Gerbertovi z Oriaku. Zmiňovala jsem to dílo Leonarda Pizánského Liber Abaci ze začátku 13. století. Ale tady už to slovo abacus neznamená kalkulátor. Leonardo má na mysli termín pro nový druh matematiky, založený na indicko-arabských číslicích a nové metody počítání. Co zavedl ten Fibonacci, Leonardo Pizánský? Ten říká, no tak máme tady nějakou neznámou. Říkejme ji, my ji říkáme X, že jo, často, no, ale mluvíme o neznámé tady u nás v Čechách. A oni ji říkali, jak jsem říkala v italštině, koza před chvílí, ale když se to přeloží dál, tak jdeme dál, je to res, věc. Jo? Takže res nebo radix, kořen by to mohl být. No, ale ještě neudělal ten důležitý krok. My umíme napsat x, x na druhou, x na třetí, x na čtvrtou a to oni ještě neuměli. Tam bylo potřeba ještě ten další myšlenkový krok. Oni totiž psali res, quadratus a dokonce to nebylo sjednocené, takže někdo psal census, někdo avere, někdo quadratus a všechno to bylo x na druhou. Jo? X na druhou. A když chtěli mluvit o x na třetí, o krychli, že jo, tak říkali kubus. Jo? Tak dobře, to bych jako brala. Ale
x na čtvrtou, to už si jako trojrozměrně těžko představujeme, ale taky už jsme slyšeli o světě se čtyřmi rozměry, protože je tam ta role času, že jo, to si jako ve 20. století se o tom uvažuje. No a tak oni neříkali x na čtvrtou jednoduše res na nějakou čtvrtou, ale cenzus de cenzu. Nebo cenzum, cenzus, a různě. Jo? Takže to nebylo ustále, nebylo potřeba tomu rozumět. No ale to není jednoduché vytvořit terminologii vhodnou, anebo jak si odlepit se od těch konkrétních věcí, od těch věcí a postoupit vejš a přemýšlet o něčem obecněji. To není jednoduché. To je potřeba nějakého vývoje. Já si teď vzpomínám, že náš slavný vlastenec, možná jste o něm slyšeli, Stanislav Vidra, když jako můžete si o něm přečíst hodně v Jiráskově F.L. Věkovi, tak když diktoval osleplý, ztratil zrak a svým žákům diktoval český text, který nazval Počátkové aritmetiky. No tak představte si, on nazval jednu kapitolu o důstojnosti počtu. To je krásný, že jo? Zní to pěkně. Ale co to znamená? A on měl na mysli, a jsme tady u toho, on měl na mysli o omocnění čísla, o umocňování. Jo? On jako ta vazba o důstojnosti počtu, jo? Ta důstojnost je ten exponent. Je to krásný, mně to připadá, že je to jako prostě je to ze začátku 19. století, tato poznámka. Ale vidíte, že to nebylo ani později jednoduché, natož tedy v době Leonarda Pizánského na začátku 13. století. No, já ještě chci poznamenat, že tady, já často používám slova astronomie, astrologie, matematika a v té době to bylo totéž. Nesmíme to rozlišovat v té době. To byla prostě jedna profese. A tak třeba jsem se tady dočetla, že autor slavných dopisů Petr z Blois, tak ten, vidíte, žil, řekněme, byl aktivní v druhé polovině 12. století a na začátku 13. říkal, matematik je ten, kdo umí z polohy hvězd, z aspektů na hvězdné obloze a z pohybů planet objevovat věci, které se mají stát. No, takže to takhle si představoval matematika. My dneska si představujeme, mohli byste, každý z vás by mohl napsat, co to vlastně je, co si představujete pod tím slovem matematika. Že jo? Každý asi je něco jiného trochu. Ale rozhodně bych chtěla říct, že matematika, když řeknu, že matematika se zabývá studiem čísel, tak to není to pravé. To je jako kdybych řekla, že zoologie se zabývá studiem žiraf. A tomu byste se smáli možná, jo? Ale když řeknete, že matematika se zabývá studiem čísel, tak to nikomu nevadí. Ale to je velké zúžení. Matematika zkoumá vlastnosti, struktury, jo? Krásný vztahy, který hledá souvislosti, symetrii a také tedy jako mezi čísly. Že? To je jeden objekt, jedna skupina. Tak máme tady ještě slavného překladatele Adelára z Básu. Žil tady, řekněme, že byl aktivní v druhé polovině nebo v první polovině 12. století. A ten zase říkal, astronomie popisuje celou formu světa, dráhy planet, čísla, jako chtěl říct počet, a velikost jejich oběžné dráhy a polohu znamení. A díky této vědě člověk poznává nejen současný stav světa, ale minulost i budoucnost. Zase je tady v tom ten moment toho předvídání, toho prognózování. To bylo velice důležité, nebo ono to nebylo.
Ono to je pořád. Jo, matematické metody slouží k tomu, abychom třeba zajistili, že nějaký most bude stát, abychom spočítali nebo znali funkční závislost některých jevů a tak dále. A mohla bych o tom pokračovat dál. No, já řeknu, co to ještě tedy stručně o astronomii ve středověku. Ta, jak jsem říkala, byla založena na geocentrickém modelu. To nás dneska možná překvapuje. No. Byl popsán, jak jsme se zmínili, Claudiem Ptolemájem kolem roku 150 našeho letopočtu v takzvaném Almagestu. A pravděpodobně ale jen velmi málo tehdejších astronomů četlo překlad, který byl přeložen do latiny až Gerardem z Cremony až ve 12. století. Místo toho měli takovou stručnou příručku. Ta stručná příručka je spojována s Johannem Sakroboskem, to se jmenovalo o světové kouli, de sféra mundi, kouli světa. No. A ještě další zestručnění, to bylo jako čteno na univerzitách, Theorica planetarum, jako teorie planet, bych řekla. A tyto stručné příručky, kde je také jako počátek toho numerického počítání a ty vztahy, které jsou mezi těmi objekty, ty prognózy a tak dále, tak to se četlo na všech univerzitách, na všech filozofických fakultách a bez toho nemohl nikdo pokročit dál ke studiu teologie nebo lékařského umění nebo tak dále. To byla součást toho prvního vstupu. K řešení těch úloh se používaly takzvané alfonzinské tabulky, které jsou spojovány s Alfonzem Kastilským, králem Alfonzem Kastilským, neboli Moudrým. A ten tedy dokázal ve městě Toledo, které je asi 60 kilometrů od Madridu, spojit mnoho učenců různých národů, Hebrejců, Arabů a tedy latiníků a ti začali překládat ty spisy, které byly zachovány v arabském světě, antické také tedy právě. No a různé používali také různé modifikace a tady prosím zmíním jednoho arabského učence, o kterém se ještě krátce potom zmíním, Thábita ibn Kvůry. A proč tedy tehdy zkoumali ty složitosti, ten systém Ptolemájův byl velice složitý. Jedna kružnice se otáčela kolem další kružnice, ten pohyb byl popsán pomocí kružic, další kružnice, až teprve nahoře bylo někde v 34. kružnici byla právě ta planeta, která byla počítána. To bylo velmi složité. A Koperník to nechtěl změnit, on to chtěl jenom zjednodušit. A přitom dospěl k tomu, že aby to bylo jednodušší, takže ve středu té soustavy musí být slunce. Tak já se vrátím ještě k tomu mistrovi, o kterém jsem se zmínila. Je to Thábit ibn Kvůra. Proč se o něm zmiňuji? Protože pravděpodobně ovlivnil to naše středoevropské prostředí a přispěl k tomu, aby na našich univerzitách ve střední Evropě stoupla vzdělanost. Tak já jenom řeknu to, co uměl velmi stručně. No. Tak třeba zobecnil Pythagorovu větu, to je jako všichni vědí tady, co je to Pythagorova věta, doufám, já to ještě pak připomenu. Věnoval se trisekci úhlu. Zas tady on se jí věnoval, vidíte, a pochyboval. My od 80. let 19. století víme, že úhel nelze přesně roztřetit. Nelze.
Ale zkoumá to klasická antická úloha, jak roztřetit úhel, a věnovalo se jí mnoho nápaditých lidí a dokonce do dneška, jako bych řekla, že naše časopisy jsou oslovovány různými dalšími nápady, i když je dokázáno, že taková možnost není. Jo? Přesně roztřetit. Je srovnáván s papem z Alexandrie. Ten papos je užitečný tím, že zjistil, že nejsou jenom kružnice, ale že jsou také další křivky, jako je elipsa, hyperbola, parabola. Takže to inspiroval Descartes, inspiroval Eulera, inspiroval další myslitele. Tábit ibn Kůra se věnoval překládání antických spisů, takže přeložil Euklidovy základy. To je kniha, která vycházela, jako když byl vynalezen knihtisk víckrát snad než Bible. Překládal četné spisy Archimédovi, Ptolemájovi a další. Tehdy neznali jména Diofanta z Alexandrie a papa. To možná pro vás neznamená tolik, ale Diofantos byl ten, který řešil takové rovnice třeba jako 3x plus 4 y je 20. Si to rychle můžete vyřešit. A tomu se říká neurčité rovnice, že je tam víc neznámých, než je rovnic, jo? Nebo soustavy teda také. Takže, a vydal tu knížku o tom Bachet de Mézériac, a ta inspirovala Pierre Fermata k tomu, aby formuloval a snažil se dokázat velkou Fermatovu větu, která byla dokázána až na konci 20. století. Tak já ještě tedy, ono by se mi, já bych ráda o tom povídala dál, ale řeknu jenom, že byl vzděláván Tábit ibn Kůra v Domě moudrosti v Bagdadu u slavného Muhammada bin Musa bin Shakira. A tady už myslím, že nemusím asi toho tolik říkat. Tohle jsme si asi řekli, ale co je zajímavé, tadyhle, jak zlepšil tu pit, zdokonalil důkaz, nejen zobecnil, ale zdokonalil důkaz Pythagorovy věty. Tady máte takový složitý obrazec, který, jak na tom důkazu pracoval Euklides. Je to dost tady složité, ty červený. Červené trojuhelníky bych posunula tadyhle také skládat. Tady vidíte ty části. Je to trošku asi zkreslené, ale to. A co, na co přišel Tábit? Tábit si uvědomil, tady mám trojuhelník a tady ho mám také, ten sabí, že jo. A z podobnosti trojuhelníků se stavil tu větu, takže on to opravdu zjednodušil. Ale já zase musím poznamenat, že žil v době, kdy už měli dlaždice. A když si někdo vymyslel takovou nějakou kouzelnou dlažbu, takže ho mohlo jako studium té dlažby přimět k tomu, aby se zabýval Pythagorovou větou. A tady máte ukázku toho, jak je možné vidět Pythagorovu větu v tom dlaždicovém rozdělení. Takže můžete si to sestavit a skládat. Tak. Tábit ještě vymyslel také jednu další zajímavou věc. Pythagorejci znali zpřátelená čísla, takzvaně. V Čechách se o tom moc nemluví, ale to už uměli Pythagorejci, a v angličtině to zpřátelená, se do angličtiny byste to přeložili jako amicable numbers, to si můžete, a oni měli dvojici 220 a 284. Proč byla ta čísla zpřátelená? Protože když rozložíte
na číslo 220 na nesoudělná čísla, jako rozložíte, to znamená vydělíte, jako, a nastanete součin nějakých jako prvočísel nebo vzájemně nesoudělných čísel a to a sečtete je, dostanete 284. A když 284 rozložíte zase na ten součin a sečtete ty součiny, dostanete 220. A na to přišli Pythagorejci, ale neuměli další. Měli jenom prostě dvě spřátelená čísla, skutečně je nosili takhle jako asi v těch oblecích nebo v taškách a tak. A ti, co byli přátelé, tak to měli takhle. No a pořád nebylo možné najít nějaká, jestli existují nějaká další spřátelená čísla. A to našel až teprve Fermat v roce 1636. Představte si jako Pythagorejci, řekněme 6. století před naším letopočtem. A až teprve 1636 našel Fermat a Descartes za dva roky potom. A ještě nám to zobecnil Euler v 18. století. Ale mezi nimi byl ten Thábit potom. A tady se zmíním, že on si vymyslel číslo 3×2 na entou minus 1. Tomu se říká Thábitovo číslo. A teď tam máte další formy. 3×2 na n minus 1 minus 1 a 9×, tedy 3 na druhou, že? 2 na n minus 1 minus 1 a jsou to prvočísla vždycky. A jestliže to jsou prvočísla, potom ta skupina 2 na n-tou ht a 2 na n-tou s tvoří dvojici zase spřátelených čísel. Takže on objevil metodu, jak hledat další spřátelená čísla. Jak daleko se s tím dostal, nevíme. My víme o tom Fermatovi a Descartovi a tak dále později. Takže to je zase rozdíl 800 let, takže to je jako úžasné. No a já tedy jako jsem přesvědčená, že protože v knihovně Svatovítské kapituly v Praze jsou Thábitova díla v Národní knihovně, že je rozhodně četl mistr Jan Šindel na začátku 15. století, který navrhoval konstrukci pražského orloje. No a tady vidíte, a nevím, jestli se to dá dobře přečíst, on přednášel v době, kdy jsem potom přišel se Zikmundem, s císařem Zikmundem v roce 1437, tak na Pražské univerzitě přednášel o teorii čísel. No a ta přednáška vypadá takto. Můžeme si to přečíst. Tadyhle ab, uno, ade, duo. A teď já to nebudu říkat, dostaneš 3, jo, tady je číslo 3. Přečetli byste, k těm třem přidáme 4, pak dáme 5, 6 a tak dále. Je to součet posloupnosti až tak dlouho, dokud nedostaneme tohle poslední číslo, které vám jistě připadá jako 143, ale když si vzpomenete na tu tabulku, kterou jsem vám ukazovala, tak je to 153 a můžete si to zkontrolovat, kdy dostanete, když budete sčítat ta čísla, tak tady mistr Šindel jako se snažil o to, abychom se trochu víc vyznali v teorii čísel. No. A já nevím, jestli tady je dost špatně světlo, tak já to když tak potom ještě ukážu na větším světle, mám tady takovou jednu pomůcku, ale tak já bych přešla dál, takže to by byla taková teorie čísel, která je velice potřebná k tomu, aby se rozvíjely některé obory. A teď tedy trošku o vývoji počítačů, jestli mi teda stačí ještě čas. Tak máme tady takovou jako záhadu. V rukopisech Leonarda da Vinci je možné najít v madridském kodexu 1 a 2 takovéhle náčrtky, vidíte tady, no, jenomže nevím, jak moc je to vidět, ale ozubená kola jsou tam očíslována tak, že se střídá jednička a desítka. A on tedy jako Leonardo da Vinci psal
protože byl levák, tak psal zrcadlově a zprava doleva, tak by se ten text takhle na první pokus čet asi špatně, ale dá se to přečíst. Ale bohužel jako bohužel v tom množství spisů je tady tento náčrtek, který není nějak docela popsán, a kolegové to zkoumali a udělali si model a dospěli k tomu, že asi tento přístroj, který by mohl vypadat no, tak to, jak mám tady připraveno, tak prostě ten poměr, ten konstantní poměr 10:1, že nepomáhá k nějakým výpočtům. Takže patrně to nebyl přístroj, který by sloužil k tomu, aby tedy Leonardo se zabýval konstrukcí nějakého počítacího stroje. Byl to nějaký mechanismus, který byl navrhován pro nějaký pohyb kladek třeba. A rozhodně tedy tento mechanismus neovlivnil vývoj výpočetní techniky. Jenom máme radost, že jsme v jeho madridských rukopisech našli takovou jako krásnou ukázku mechanického zařízení. No, my tady máme někde ten astroláb, a tak já řeknu, že astroláb se dostal jako výpočetní pomůcka do literatury. Tak 14. století Geoffrey Chaucer, a ten popisuje ve svých dílech, že astroláby sloužily majiteli jako osobní počítač, takzvaně jako osobní počítač. Umožňovali řešit otázky astronomie planet a hvězd, ale prosím vás, co je nejdůležitější, oni totiž neměli hodinky, že jo? Tak určoval také čas, jo? Měření času. No a tak známe tedy dílo, které se jmenuje Pojednání, Chaucerovo dílo, Pojednání o astrolábu. To napsal pro svého synka Louise, který, jako on ho obdivoval svého syna, že jo, v 10 letech projevoval zájem o vztahy mezi čísly, o poměry, prostě talentovaný synek Louis, a dostal od tatínka Pojednání o astrolábu. Takže tam se popisuje konstrukce astrolábu, jak s ním počítat. Tak to, no, no a pak ještě existuje takzvaná Mlynářova povídka, no a tam popisuje Chaucer, že astrolab a hudební nástroje patřily do jako majetku, obvyklého majetku studentů, tak například také do sbírky zahálčivého a chlípného studenta mistra Mikuláše, když se připravoval svést pěknou mladou ženu svého starého a důvěřivého bytného. Takže vidíte, že astroláby se dostaly do literatury jako normální nástroj lidí, kteří té době žili. Tak popisuje tedy Chaucer, popisuje mechanickou verzi astrolábu, a to znamená už takové hodiny, něco jako orloj. Jo? Tak závažím poháněné převody, způsobují rotaci mosazné astronomické sítě, tedy hvězdné mapy, a simulují východy a západy hvězd, a to všechno tam popisuje. Existoval tedy na začátku 14. století Richard z Wallingfordu, a ten tedy zkoumal využití ozubených kol různých průměrů k určení pravidelných jednotek času. Tyhle myšlenky se rozvíjely, a měření času a hodiny a astroláby se používaly hodně v klášteřích, protože bylo potřeba vyzvánět hodiny k svolávání mnichů k pobožnostem, takzvaným kanonickým hodinám, takže to souviselo. No a jsme tak trošku jako na konci tohodle období, totiž nutno říct, že v polovině 15. století byly zahájeny na Vídeňské univerzitě
přednášky z astronomie Georgem Feuerbachem a jeho žákem Reggio Montanem. A ti tedy používali svoji novou teorii, kterou nahradili tu učebnici Sacrobosca. A, no, a bohužel tedy bohužel Feuerbach velice brzy zemřel a to v době, kdy začal připravovat přehled a komentáře k Almagestu. A Reggio Montanus v tom pokračoval a srovnával překlad Almagestu s řeckým rukopisem a od té doby tedy ta Reggio Montanova myšlenka zkoumat ptolemajovskou astronomii byla široce známá celé Evropě. A to znamená, že se dostala i k nám, takže my jsme tady měli k dispozici Ptolemájovu představu světa v geografii. Měli jsme přeložený text do latiny a mohli naši předkové studovat ty souvislosti, o kterých jsem tedy říkala. Na něho navazovali třeba Albrecht Dürer a jeho přítel Johannes Werner, kteří vymysleli metodu prostaferesis. A to zní tak jako složitě, že jo? Ale já řeknu jenom, že to jsou takové ty nepříjemné vzorce sčítat úhly v sínech, jo? Sínové. A takový, takže tomu se říká prostaferesis. No a tedy zmíním Mikuláše Koperníka ještě, protože ten tady dospěl pak překvapující hypotéze, že Země se pohybuje kolem Slunce. Když vydal v roce 1543 své dílo o obězích, tak už jako končil svou životní dráhu, ale jeho myšlenky pokračovaly dál. Jenom nutno říct, že vždycky se říká něco o revolučním obratu Koperníkově, a on to není moc revoluční obrat, on prostě postupuje v těch ptolemajovských metodách, jenom prostě je prověřil, prozkoumal, zjednodušil a zjistil, že nejjednodušší bude, že ve středu naší soustavy bude Slunce. A teď ještě máme snad nějakou chvilku, tak chci říct to, co se dělo na počátku novověku a zmínit se o takzvaných počítacích hodinách Wilhelma Schickarda. Byl to hebrejista na univerzitě v Tübingen a student, tedy student teologického semináře a nakonec tedy se stal profesorem teologie hebrejštiny, nejdřív hebrejštiny a potom dokonce astronomie, matematiky a geodézie. Když se podíváte na ten obrázek tady, tak vidíte, že tady má mechanické planetárium. To je tím, že si ho konstruoval sám. A pro něho bylo důležité v jeho životě setkání s Johannem Keplerem. Bylo to tedy v době, kdy Johannes Kepler cestoval směrem na Stuttgart a do Tübingen, aby bránil svoji matku, která byla obžalována z čarodějnictví. Ale seznámil se tam s Williamem Schickardem. A pro Schickarda i Keplera to bylo velmi důležité setkání. Měli oba společného učitele, Michaela Mestlina, který jim přednášel o Koperníkovi. Asi tajně tedy, musím říct, že to nebylo asi moc veřejné. A Mestlin tedy je oba ovlivnil a
Kepler potom ve svém deníku popsal své první dojmy se setkání s Šikárdem. V Nürtingen, to je blízko, jsem se také setkal s mimořádným talentem. Matematiku milujícím mladíkem Wilhelmem, velice šikovným mechanikem a milovníkem orientálních jazyků. No a od té doby si pánové dopisovali, byli v kontaktu. Šikárd převzal péči o Keplerova syna Ludviga, který se potom stal lékařem a zároveň tvořil pro Keplera měděrytiny k rudolfinským tabulkám a dalšímu. Pomáhal Keplerovi při tisku jeho děl. No ale pro nás je nejzajímavější ten nápad s tím počítačím strojem. Šikárd ho popisuje jako počítací hodiny nebo počítací metr. A byl to tedy první mechanický přístroj, který byl vytvořen v roce 1621. Tak jak asi vypadal? Tady máme model. On se bohužel originál nedochoval. Hned se za chvilku dozvíte, proč. A kopie můžeme najít ve Wilderstatu v Keplerově muzeu nebo na univerzitě v Linci, která se jmenuje podle Johanna Keplera. No a myslím si, že ještě blízko také v Drážďanech matematicko-fyzikální salon, kde můžete objevit model tady toho stroje. On totiž bohužel, jako pokud se ví, tak byl ve dvou kopiích a dvě kopie, představte si, o všechny jsme přišli, jedna schořela, takže nedochoval se ten přístroj sám. A co tedy máme za doklady? Máme tedy dva dopisy Williama Šikárda Keplerovi a náčrtek stroje s instrukcemi pro mechanika. Tak a to bylo objeveno teprve jako velmi pozdě. Já bych tady chtěla teď ukázat takový příklad badatelské práce, jak to není jednoduché. Do nedávna se říkalo, že Pascalina, Blaise Pascala je ten nejstarší mechanický kalkulátor. Ale není. Tady to bylo dřív. Jo? A teď jak se k tomu dospívalo. Jo? Takže nejprve tedy v 30. letech 20. století historik, který se zabýval Keplerem, Max Kašpar, pracoval v Keplerově archivu, který je jako shodou okolností umístěn na hvězdárně v Půlkově, v blízkosti St. Petersburgu v Rusku. A proto, že na konci 18. století byly Keplerovy rukopisy zakoupeny carevnou Kateřinou II. Velikou. A Kašpar tedy pracoval, studoval tu kopii Keplerových rudolfinských tabulek a představte si, nalezl tam kousek papíru, který sloužil jako záložka a byl to dopis Šikárdův originální nástroj, originální nákres stroje z druhého dopisu Keplerovi. A pak ještě později našel Kašpar další úryvky, stránky z tohoto dopisu. Jak to asi mohlo vypadat. Tak, a to bylo v roce 35 a v roce 1950 jiný životopisec Keplerův, doktor Franz Hammer, našel souvislost mezi dvěma dopisy z Půlkova a náčrtkem stroje s instrukcemi pro mechanika Johanna Pfistra. No a Šikárdovy rukopisy potom tedy je možné najít ještě v zemské knihovně ve Stuttgartu. No a my se můžeme podívat tady na ten obrázek, jak tady popisuje tu verzi, svou verzi toho počítacího stroje, živých počítacích hodinek. Vidíte, výsledky se objevují zde se vkládají, tady se rotační. A byla tam samozřejmě klika, kterou tady nemáme. Tak nebylo to jednoduché úplně zařízení. No, máme tady taky takový dopis s návodem pro mechanika, jak to vypadalo. No a teď je otázka, vždycky se studuje prvenství. Já vím, že musíme to dokončit, ano. Tak kdo mohl být první? Představte si, to bylo složité, ano. Tak
My jsme to nevěděli. Do 50. let 20. století jsme se nemohli dozvědět, kdo vlastně byl první. No a můžeme si tedy postupně přečíst zprávy z různých časopisů, které popisují, že jeden tedy například matematik Bonenberger říká, je podivné, že se nikdo nezmiňuje, že Chicard objevil počítací stroj a teď přece v roce 1624 připravil exemplář pro Keplera. Ten byl ale zničen ohněm a mohli bychom takhle pokračovat dál, ale já nebudu. Před 100 lety byl publikován článek a tam zase autor článku nevěděl o těch dopisech Chicarda, ale tvrdí tam klidně, že Leibniz to jako kopíroval. Není to pravda, že jo? Takže my můžeme říci, že podle všech dosavadních zkoumání nejstarší mechanický počítač náleží Williamu Chicardovi. Tak já myslím, že já bych ráda strašně pokračovala, ale když lidi neměli ten Chicardův stroj, tak používali takzvané Neperovy hůlky. A to všechno, a je to všechno podobné, jsou to tyčinky, na kterých je malá násobilka. Sčítá se tam diagonální metodou, představte si. A je to vlastně něco podobného jako ta Jalousieova metoda, nic nového. A to používali bez těch počítačů, které neměli. Takže i my si dneska můžeme poradit bez té složité výpočetní techniky a ty numerické věci můžeme řešit. No a nezapomeňte, že Raimundus Lullus myslel na to zobecnění využití výpočetní techniky k jiným dalším činnostem, nejenom k numerickým. Děkuji za pozornost. Tak my moc děkujeme a já poprosím, jestli teda má někdo ještě nějaké otázky na paní docentku. Já jsem to trochu natáhla, no, ale... Já bych se chtěla zeptat tak trošku mimo téma, ale spíš na vás. Mě jenom čistě osobně zajímá, jak jste se k tomu tématu vůbec dostala, protože třeba pro mě je ta matika strašně jako mimo, daleko, nechci pryč. Jak jsem se dostala k matematice, anebo k tomuhle přímo, k tomuhle tématu? Jako k tomu, klidně obecně k tomu, ale třeba i konkrétně k tomuhle, jako kdy vás to tak zaujalo v tom životě, že jste se tomu začala věnovat víc. Já jsem se, když jsem byla na střední škole, tak jsem se rozhodla, že se nebudu věnovat ničemu jinému než logice. A rozhodla jsem se proto studovat na dvou fakultách a teď jsem jako viděla to prostředí toho matematického světa, který jako je mně příjemný, já jsem duchem matematik a nezastírám to. Studovala jsem, dostala jsem individuální studijní plán tehdy, takže jsem si i vybírala a studovala jsem takzvanou konstruktivní matematiku, tam ty algoritmy hrály roli a to mě přimělo k tomu, já jsem zjistila, že matematika je jako jazyk a já se velmi ráda učím jako i další jazyky, takže jako bych mohla vyjmenovat, co používám. A tohle je takový krásný jazyk, kde jsou nějaká pravidla a výjimky a tak jsem hledala ty výjimky, že jo, a teď ty algoritmy a protože já už mám něco za sebou, tak prostě jsem se s chutí také učila programovací jazyky, takže jsem jako ráda programovala, psala jsem takové věci, no a, ale živila jsem se matematikou, tak jsem se naučila hodně z těch problémů, které se řeší. Taky jsem učila na stavební fakultě třeba a tak, takže nebo jako budoucí učitelé, takže jsem řešila různé problémy. No a teď, jak jsem se mohla dostat tady k těm nejstarším přístrojům? No to protože jsem na té fakultě informatických technologií, tak
tam samozřejmě já se dívám do budoucnosti, jako ráda pokračuju dál, ale zároveň se mně zdá, že se jako opakují věci, které už byly známé v 19., 18. století a tak dále jdu zpátky. No a najednou zjišťuji, že o tom nic nevíme, to, co bylo předtím. Takže jsem se pustila do toho období, které jako s odvahou do toho nejstaršího, do toho staršího období. No a nevím. A zároveň tedy jsme se věnovali těm antickým pramenům a teď jako je tam nějaká mezera. Tak jsem se snažila vyplnit tu mezeru, protože právě o tom nikdo nemluví. Tak jsem si řekla, že to otevřu i tady. No, tak doufám, že vám to něco přineslo. Tak já poděkuju paní docence za krásnou přednášku a za zajímavý přesah toho našeho jádrového oboru do úžasných světů matematiky a do té antiky, která je pro mnohé studenty vzdálená, ale je to prostě základ kultury a je vhodné si to občas připomenout. Takže ještě jednou moc děkujeme, že jste vážila cestu až sem a bylo nám velkou ctí. Moc děkuji. Tady máte od nás takový malinký dáreček na cestu domů do vlaku, abyste si mohla číst. Děkuju všem a budu ráda číst. Mějte se hezky. Naschledanou.